Tam, kde ostatní pohádky končí. Co je s drakem? Mrtvý. Ta naše začíná. Mládenče, bravo! Ten člověk bude jednou král. Já vůbec nechápu, jak byste mohl porazit draka. Stráže, co to má znamená? Odvést! Přiveďte pomoc! Za ním, chyťte ho! Musíme se dostat na zámek nenápadně. Budeme se chovat jako urození mužové. Neumím se chovat, dělám ostudu. Já vás to mohu naučit. Honza. Princezna a půl království. Jo, kladivo. Nová pohádka na Štědrý večer na Jedničce.